Tak já vás tu taky vítám. Jsem rád, že jste přišli i takhle brzo ráno. Já nevím, jak pro vás, ale pro mě je 9:30 v sobotu naprosto smrtelný čas. A během těchto chvil se většinou snažím dospat víkend. A věřím tomu, že hodně lidí to má stejně tak, dospat týden. Takže jsem rád, že jste přišli. O Turisu obecně už toho bylo řečeno určitě hodně, tak se zeptám, kdo z vás o něm neslyšel nikdy zatím? Výborně, tak to si ušetříme hromadu dotazů a omílání toho, co už bylo mnohokrát řečeno. Kdo z vás má Turis doma? Skvělý, díky. Zároveň bych chtěl pozdravit tamhle organizátory dozadu a poděkovat jim za zpříjemnění atmosféry. Já jsem přišel a hned jsem se cítil znovu jako v kanceláři CZ-Niku, protože kam jsem se podíval, tam byl Turis, jeden vzadu, druhý u mě v ruce. Takže jsem se tady cítil trochu víc domácky. Kdo jste si objednali Omnii? Poslední dotaz, slibuju. Taky slušný strom. Děkuju. Pojďme se na to vrhnout. Tahle ta přednáška má trošku takový neurčitý název Turis Omnia. Já bych vám rád v ní přiblížil, nebo možná znovu zopakoval, o čem Omnia je, jak si tak nějak stojíme, pár technických fines, o který se s vámi můžu podělit, a v závěru zkusíme se nějak jako přiblížit k tomu, k původnímu poslání tady téhleté akce, a to, že je to Install Fest, ale nebudu předbíhat. Takže pro zopakování, co je Turis Omnia, je to výkonný a bezpečný router, to především. Stejně tak to dokáže být malý domácí server a stejně tak to dokáže být ARM Dev Board, už kvůli tomu, že na desce je třeba přítomný JTAG a jinou takovou desku docela těžko pohledat. Třeba pokud byste brali jako Dev Board Raspberry Pi tak, a chtěli tam vyvíjet něco víc low-levelového, kde potřebujete debugger, tak JTAG tam, pokud vím, nenajdete. Je? Skutečně? Bez nějakého pájení? A kde se to konfiguruje potom? Dobře. Tak jsem se aspoň poučil. Ale nicméně Omnia je taky určitě dobrý devboard. Když jsem řekl výkonný, tak tím myslím, že to má například dvoujádrový procesor ARM na 1,6 GHz. Standardně jsme to dodávali nabízeli Omni s 1 GB RAM. Bylo možné připlatit za 2 GB. Cena byla trochu vyšší, než by kdo mohl očekávat. Je to z toho důvodu, že použitá paměť je v jistým smyslu trochu speciální a v těchto těch jako vyšších kapacitách, kterýma 2 GB jsou, tak ta cena jde strmě nahoru. Nicméně zájem byl velký, více než polovina u daných Omnii je objednaná s 2 GB RAM. Tohle to doplňují 4 GB MMC jako hlavního úložiště a 8 MB NOR paměti. Pokud jste si objednali verzi z Wi-Fi, budete mít ve své Omnii dvě kartičky, dva mini PCI Express Wi-Fi moduly. Jeden funguje na 5 GHz a druhý na 2,4, takže na rozdíl od staršího Turisu bude možný provozovat tyhle obě sítě v jeden čas dohromady bez problémů. Stejně tak se rádi chlubíme tím, že Omnia má SFP port. Teď jsem byl upozorněn, že nám někdo na foru poslal odkaz, že existuje do SFP portu dokonce DSL modem. To je pro mě příjemná informace, takže hnedka se pokusím vyzkoumat kolem toho co nejvíc informací, jestli bychom to dokázali nějak rozchodit v Omnii. Mimo SFP port, standardní výbava, 6x gigabitový Ethernet. Vy, co znáte, jak je to zapojené v Turisu, tak stejná situace se opakuje tady. Do switch chipu nám vedou 2 gigabitové linky, což umožňuje větší variabilitu nastavení, vyšší výkon potom toho daného nastavení. Dvakrát USB 3.0 pro cokoliv si usmyslíte. Prostě vevnitř běží Linux, takže co běží v Linuxu a jde připojit do USBčka, bude na 99% běžet i v Omnii.
Z těch třech mini PCI Expressů, který věřím, že už jsem zmínil, tak jeden se dá přepnout do MSATA módu, respektive pokud karta, kterou máte, je správně zapojená, tak nemusíte přepínat nic a zavadič si sám zdetekuje, jaká karta byla připojená, podle toho port nastaví. Druhý SIM slot je vybavený, druhý mini PCI Express slot je vybavený SIM slotem, takže není problém do něj dát například LTE modem, který nemá SIM slot přímo na sobě. Pro ty, co mají rádi Raspberry Pi, máme trochu podobný konektor, kde je, máme teda poněkud méně GPIO portu, ale věřím, že pro hromadu nasazení to bude stačit. Je tam 10x GPIO, I2C, SPI, 2x UART a JTAG. JTAG je vedle. Z posledních fines, který bych chtěl zmínit, tak určitě RTC, který stále není běžný mezi domácíma routerama. Díky tomu máte v tom zařízení neustále přesný čas, i když vypadne prout, nebo relativně přesný. Díky tomu můžeme používat například DNSSEC, což je jinak trošku problém. Stejně tak je tam kryptočip, který pomáhá jednak nám identifikovat jednotlivé zařízení, mluvit s nima kanálem, který věříme, že je zabezpečenější. A ještě má takovou příjemnou funkci, že při startu Omnie tak feeduje generátor náhodných čísel nějakou dostatečně dobrou náhodou pro začátek, aby nenastával problém s entropy hole. Tak to vypadá poslední prototyp. Já věřím tomu, že tam hromadu věcí rozeznáte sami. Já bych ještě z těch věcí, co jsem nezmínil, samozřejmě teda SFP slot, USB 3, jedno druhý, baterka pro RTC. Tady je hlavní procesor, ono to bez chladiče občas jde trošku špatně poznat. Z těch věcí, co jsem neřekl, bych rád upozornil na tenhle ten červený, doufám, že ho vidíte, aspoň trochu červený, já moc ne, jumper, který má takový speciální význam. A povíme si o něm za chvíli. A jak, proč jsme se rozhodli vlastně vůbec další router dělat? Jednak věříme, že je to potřeba. Levné routery jsou oblíbený cíl útoku, čím dál tím větší. Pokud si napíšete do Google nějak správně formulovaný dotaz, bezpečnostní problémy routerů, pokud možno v angličtině, najdete, dneska jsem našel poměrně hezkou stránku, která byla asi jako v prvních třech výsledcích, kde byly zhrnutý všechny útoky za několik, nebo všechny objevený bezpečnostní problémy routerů za několik posledních pár let. Namátkou nedávno byl Asus v nějaké nepříjemnosti a myslím si, že dokonce je teďka nějak nucen vydat aktualizaci na svoje zařízení. Stejně tak, pokud odhlídneme od tady těchto bezpečnostních problémů, tak povětšinou tyhle ty levné domácí routery, které můžete koupit takřka kdekoliv na každém rohu, tak jsou poměrně nevýkonný. Když si dáte tu práci, rozlousknete tu krabičku a podíváte se na tu desku uvnitř, zjistíte, že dost často je to i nekvalitní. A určitě nevím o žádném jiném routeru, který by byl dodáván jako s tím, že je to open source a open hardware zařízení, což Omnia i předchozí Turisy jsou. Proč jsme se do toho vrhli? Mimo to, že vidíme tenhle ten problém, tak si myslíme, že na něj máme i řešení, máme zkušenosti. Jak mnozí z vás vědí, vyrobili jsme 2000 routerů, Turis 1.0.1.1, to je ten modrý níž. Rozdali jsme je mezi lidi za 1 korunu na pronájem na 3 roky. O tyhle routery byl velký zájem, bohužel my jsme je nemohli komerčně nabízet, takže Omnia je taková odpověď na tyhle ty dotazy, kdy si konečně kdo bude moct koupit Turis v běžném obchodě. Financování, opět pro ty z vás, kteří nakoupili Omni, to nebude žádné překvapení. Rozhodli jsme se jít formou crowdfundingu, a to na portálu Indiegogo. Tohle rozhodnutí mělo několik důvodů. Asi ten nejhlavnější je, že na Indiegogo může zakládat projekty
nebo ty crowdfundingové kampaně poměrně kdokoliv a svobodně, zatímco Kickstarter, který je vnímaný jako úspěšnější, možná trošku jako klub elitářů, tak si tvrdě vybírá, jednak si tvrdě vybírá z projektu, který si tam přihlásí, koho uveřejní a koho ne, a ještě omezuje země, ze kterých je možný ten projekt založit, a Česká republika mezi něma není. Dali jsme si poměrně, z dnešního pohledu, poměrně nízký cíl, $100,000, a ten jsme splnili za méně než 24 hodin, což bylo velmi potěšující. Celá ta kampaň trvala 2 měsíce a na konci kampaně jsme měli $866,000 vybráno, což si myslím, že je hodně pěkný výsledek vzhledem k tomu počátečnímu targetu. Potom, co jsme dosáhli konce kampaně a věděli jsme, že jsme úspěšní, tak jsme kampaň přepli do takzvaného in-demand módu, kdy je pořád možný to zařízení si předobjednávat a vlastně už je jasný, že se vyrobí, takže tam není to riziko. A včera, když jsem to kontroloval večer, tak jsme měli vybráno téměř lehce pod $970,000. A trochu doufáme, že bychom se mohli dotknout toho milionu, ale uvidíme. Věděl jsem, že ne všichni zvedli ruku, když jsem se ptal, jestli někdo má objednanou Omnii. Pokud by to ti zbylí chtěli napravit, můžete si naskenovat tady ten QR kód, který vás zavede rovnou na stránku té Indiegogo kampaně. Když už nic jiného, můžete se na ně podívat se, jak to odsýpá a co jsme všechno slíbili a tak podobně. A průběh kampaně jenom takhle dvouma obrázkama, pokud je vidíte aspoň trošku, já se vám pokusím to nějak popsat. Ten první obrázek, jehož legenda je úplně nečitelná, je podíl jednotlivých států mezi těma, co si Omnii objednali. Věřte, že ta nejvrchnější linie je Česká republika a tohle je nějakých 50%. Takže ten start byl opravdu parádní. My jsme čekali, že zájemců jako z České republiky bude hodně. Ale čekali jsme, že potom ten světový zájem je převálcuje a zůstaneme v menšině. Ale nestalo se to. Jak vidíte, ještě na konci jsme trošku zabrali. A přestože ta druhá linie, což je Amerika, tak nás tak nějak jako chvílema doháněla, tak prostě nejvíc routerů je pořád prodaných v České republice. Takže tím děkuju všem fanouškům našim, kteří už při nás stojí, těm, co zvedli ruku, a těm, co ji zvednou třeba příště. Druhý obrázek je denní přírůstek objednávek. Pokud byste... Sakra. Aha. Kdybyste se chtěli vrhnout do vlastní crowdfundingové kampaně, tak vězte, že tenhle ten průběh zaznamenávají asi všichni úspěšní. A my to můžeme jenom potvrdit. Prostě pokud se vám podaří tu kampaně dobře propagovat a prostě prolomit nějakou hranici, kdy si lidi začnou o té kampani povídat sami mezi sebou na různých diskuzních fórech bez vašeho přičinění, tak ten start může být poměrně rychlej. V tom mezidobí to trochu zpomaluje. Zatímco na začátku my jsme měli všichni nainstalovanou aplikaci ve svých Android mobilech a ta způsobí to, že vám mobil zavrní pokaždé, když si někdo objedná router. A v té první chvíli tak jsme mysleli, že nám ty mobily asi někam ujedou po těch stolech. Pak to bylo jako, že taky takhle někde uprostřed, že vám to zavrní tak párkrát za den. Ale v momentě, kdy se začne jako blížit konec kampaně, tak hromadu těch, kteří do té doby otáleli a říkali si, co kdyby to neklaplo, a nechce se mi prostě potom zabývat s tím, jestli kontrolovat, jestli mě ty peníze znova přišly zpět, jak z té neúspěšné kampaně, což Indiegogo vrací a tak podobně. Ale říkali si, vypadá to, že to klapne, tak asi do toho půjdu taky. A vlastně ten závěr byl potom ještě rychlejší než ten začátek.
A tohle je ale Install Fest. Já myslím, že bychom se asi víc měli věnovat té technice, než tomu pozadí, jak jsme routery prodávali nebo nabízeli objednání. Takže zpátky k softwaru. Říkám tomu operačnímu systému, co běží uvnitř, říkáme Turis OS. Je to fork OpenVRT. Věřím tomu, že OpenVRT hromada z vás zná. Je to hodně oblíbená Linuxová distribuce, vlastně jedna z mála, která je určená pro ty nejmenší routery, které běžně koupíte. Je pro OpenVRT, tudíž i pro Turis OS, dostupných více než 3000 balíčků softwarových, takže je možný jakkoliv rozšiřovat jeho funkcionalitu. My jsme k tomu přidali několik takových hezkých vylepšení a určitě tím nejzásadnějším jsou automatické aktualizace, které a tímhle tím se snažíme vlastně poskytnout odpověď na podle nás jeden z těch nejpalčivějších problémů současných routerů. Zatímco když si koupíte běžný router, tak na tom bude nějaký hodně zastaralý software, který zpravidla ve většině případů nikdy nikdo neaktualizuje, ať už z důvodu toho, že výrobce nevydá aktualizaci, anebo když už ji vydá, tak většinou ta aktualizace není úplně triviální. Musíte jít někam na stránky výrobce, vědět, co máte za model, pak zjistíte, že se to ještě třeba liší na ty, co se prodali v Evropě, v Americe a v Číně. Teď zjistit teda, kterým jsem si tady vlastně v e-shopu koupil a stáhnout odpovídající balíček, předhodit tohoto mu instalačního mechanismu a doufat, že se nic nepokazí. S předchozím Turisem Omni je to jinak. Vydáváme přibližně každý měsíc nový release, kde děláme ať už nějaký security fixy nebo přidáváme novou funkcionalitu. Nedržíme se striktně toho měsíčního release cyklu. Občas je to rychlejší, když víme, že se objevila nějaká opravdu kritický bezpečnostní problém. Stejně tak to může být delší, což pravděpodobně nastává v poslední době, protože jednak máme nějakou práci s Omni a druhý připravujeme Turis OS 3.0, který by konečně i na staré Turisy měl přinést podporu LXC. Ale věříme, že brzo už se to zase dostane do normálních kolejí. Automatické aktualizace nejsou jediný vylepšení, které jsme do OpenVRT přidali. Můžete z takových těch jako mini tradičních použití routerů můžete i používat třeba na streamování televizního vysílání. A taky některé balíčky překompilováváme s trošku jinýma volbama než OpenVRT, protože zatímco OpenVRT se snaží být co nejmenší, tak my s tímhletím my rozhodně tenhle ten problém nemáme. Máme 4 GB místa v Omni, takže si můžeme dovolit, aby tu a tam některý balíček měl třeba i o stovky kilobajtů víc a moc nám to nevadí. Za to vy dostanete lepší funkcionalitu a věřím tomu, že sobě i vám tím třeba usnadníme nějaký problémy. Samozřejmě na podporu LXC kontejneru jsme hrozně pyšní. Já doufám, že se k tomu ještě v závěru dostaneme. A jak už jsem říkal, všechno, co děláme, je open source. Pokud by vás zajímalo, co se aktuálně odehrává za vývoj, stačí navštívit náš GitLab. Sice skupina Turis teda obsahuje řádově desítky repozitářů. Vás bude zajímat určitě nejvíc repozitář OpenVRT, možná Ubuntu. Věřím tomu, že se v tom nějak zorientujete podle vlastních preferencí. Pokud mluvím o softwaru, v čem se lišíme od OpenVRT, tak nesmím zapomenout zmínit Foris, kterým myslím, nebo doufám, přibližujeme Turis OS blíž lidem, kteří se necítí úplně kovaní v nastavování sítí a routerů. Je to průvodce Wizard, který vás provede počátečním nastavením toho routeru. Snažíme se, aby byl co nejjednodušší, co nejsnazší, ale zároveň reflektoval nějaké nastavovací specifika u Omnie nebo i u předchozích Turisů. Zapojení do projektu Turis, tím mám na mysli posílání dat, že tím, že posíláte nám data z vašich routerů, my se snažíme nad nimi provádět analýzy bezpečnostní a případně na základě toho vydávat nějaká doporučení, je s Omni volitelné. Budete se moct zapojit, ale nebudeme to žádnou smlouvou vyžadovat, nemusíte se bát. A
bude to formou opt-in, takže standardně to bude vypnuté, je na vás, jestli to zapnete. My samozřejmě budeme hrozně rádi, jednak tím pomůžete bezpečnosti internetu, druhak dostanete přístup do portálu turist.cz, kde se můžete kochat například takovýmahle krásnýma grafama. Tenhle ten je rychlost stahování, tenhle ten je podíl IPv4, IPv6 provozu. A tady to sám ani nepřečtu, se omlouvám, ale tomu říkáme trošku ze srandy bandwidth, protože je to, tenhle ten psychedelický graf popisuje, jak využíváte svou linku, svoji připojení do internetu, jakou rychlostí. Na základě toho můžete se rozhodnout, že třeba si platíte 100 megabit, ale opravdu málo kdy ho využijete a možná, že na tom můžete něco ušetřit. Pokud se bavíme o tom softwaru, pokud se už bavíme o softwaru, můžeme se stoupit ještě o krok níž. A to napomezí software hardware. Já bych rád znova zmínil, že v Omnii jsou dvě paměti. První je Norka, 8 MB. Ta slouží k tomu, aby v ní byl zavaděč systému, U-boot. Stejně tak je tam malá partition na zálohování certifikátů, které používáme pro updater a vlastně náš software na ten uCollect na sledování, který slouží ke sledování provozu, pokud se zapojíte do projektu Turis a tak dál. A dál tam bude záchranný initramfos image, do kterého půjde nabootovat před dalším podržením resetovacího tlačítka, z kterého budete moct vaši Omni opravit po nějaké špatné konfiguraci nebo nějakým neodborným zásahu. MMC paměť bude obsahovat hlavní file systém. My bychom, co se týče hlavní systém, a co se týče file systému, my bychom byli strašně rádi, kdyby tam bylo BTRFS. My ho v současné chvíli testujeme, zatím to vypadá všechno dobře, nicméně stále to berte s rezervou. Pokud by se ukázalo, že je s tím nějaký zásadní problém, pravděpodobně bychom šli zpátky k X4 nebo něčemu konzervativnějšímu. Ale BTRFS se nám velmi líbí i vyspojení. Dokážeme si potom představit nějaké rozšířené možnosti factory resetu té Omnie, vlastně, že různě dlouhým podržením resetovacího tlačítka se můžete dostat do různých módů obnovy toho zařízení. To by mělo být signalizováno potom vysvícením diod. A rádi bychom v tomhletom využili možnosti vytvářet subvolumes, snapshoty v BTRFS, takže byste mohli jít třeba jako o krok zpět nebo úplně k prvnímu snapshotu, což by bylo prvotní zařízení, zapnutí zařízení a tak dál. Doufáme, že se to podaří. Já hrozně rád, ať už starý Turis nebo Omni, čas od času připodobňuji k moderním telefonům, smartfonům, protože ať už z důvodu těch aktualizací, protože na mobily vám taky chodí automaticky, A nebo z důvodu toho, že mobily prostě táhnou vývoj embedded Linuxu dopředu, pokud teda mluvím hlavně o Androidu. Pokud jste se někdy zabývali flashováním vašeho Android zařízení, tak určitě znáte termín brick. Myslím si, že je to takový strašák na všech fórech a všech začátečníků. Znamená to, že pokud si ve svém zařízení poškodíte zavaděč, a to zařízení s váma přestane jakkoliv komunikovat, tak vy povětšinou u takhle malého zařízení, jakým telefon je, nemáte možnost se připojit k paměti nebo k nějakému JTAGu, abyste si ten bootloader znova naflashovali a v tu chvíli se z toho stává jakási cihla a pro nic lepšího už ten telefon dobrý není. My jsme nechtěli, aby se tohleto stalo s Omni a zároveň jsme vás nechtěli trápit kupováním JTAG kabelu, který dokáže být možná trošku finančně náročný někdy a chce to nějaký hlubší znalosti ho ovládat. Takže jsme přidali ten červený jumper, o kterým jsem mluvil na začátku. Pokud tam ten červený jumper bude, tak Omni funguje naprosto standardně. Nabíhá, když ji připojíte k síti,
myslím tím do elektrické sítě, standardně naběhne. A pokud ten jumper vytáhnete, tak tím vlastně zajistíte, že Omnia po startu se začne ptát po bootloaderu přes UART linku. A tohle se dá využít k tomu, že vlastně přes ten UART snadno nabootujete do U-bootu, do toho zavaděče, a zase z něj už se dá prostě nějak to zařízení opravit. Určitě k tomu se píšeme nějaký návod, určitě se pokusíme to nějak co nejvíc automatizovat, abyste se nemuseli trápit zadáváním nějakých příkazů. Určitě k tomu bude potřeba několik, ať teda jednak stroj s Linuxem a pak pár speciálně přeložených binárek, budeme překládat automaticky a budou ke stažení. Jak jsme na tom? Pro ty, co si objednali. Věříme, že dobře. Máme nějaký plán a pořád věříme, že se ho plus minus dokážeme držet. Nicméně dodací lhuty dokážou být nevyspytatelný a proto nám držte palce. A budeme společně doufat, že to klapně, že to dobře dopadne a někdy kolem toho konce dubna a začneme dodávat první zařízení. Tak tím se blížíme na konec. Já jsem se chtěl zeptat, jestli už tě mám nějaký čas, Oskare. Dobrá otázka. Pět minut. Tak já bych vám prostě vzhledem k tomu, že tohle je Install Fest, tak já si myslím, že bychom si mohli dovolit nějaký aspoň krátký demo. Abyste mi věřili, že teď už mi můžete věřit, že ta krabička není prázdná. Kdybyste se někdo chtěli pobavit o těch vnitřnostech, tak se za mnou určitě zastavte. Budu vám zodpovídat rád jakýkoliv dotazy. Tohle je UART kablík, kterým se připojuji k sériové konzoli. Tak a teď pokud se nic závažného nestane. Vidíte to aspoň trošku dobře, co se tam děje? Tak. Můžu vám ukázat, že skutečně běžíme z BTRFS na prvním řádku. A zatím vám teda nemůžu ukázat, jak fungují ty restarty. Myslím, že v tomhle zařízení to ještě nemám. CPU info, nevšimejte si prosím těch 50 pogomips, ten procesor je opravdu rychlejší. Nevím, proč v poslední verzi kernelu tohleto číslo tak zásadně pokleslo, ale ten procesor se určitě tímhletím nespomalil. A poslední, co bych vám chtěl ukázat, pro ty, kteří mají nějaké výhrady k OpenVRTem, rádi by na Omni nějaký lepší systém, tak samozřejmě budete si ho tam moc naflashovat. My se snažíme všechny změny upstreamovat, takže dá se říct, že v nějaké dohledné době, pokud se prostě bude komunita snažit, tak budou dostupný další operační systémy k Omni. Ale do té doby můžete využít LXC a provozovat na Omni třeba Ubuntu. Bohužel tam nemám nakonfigurovanou síť, doufal jsem, že tady bude k dispozici připojení ethernetovým kabelem a stejně na to nemáme čas, jak mi radí Oskar, ale doufám, že aspoň tahleta ukázka vám udělala radost. A já už vám můžu jenom poděkovat. Díky za pozornost.